Čus a vítejte u dalšího dílu hry The Binding of Isaac Rebirth. Jak můžete vidět, tak už vyšla opět nová verze, a to 1.022, která opravila odemykání některých achievementů, taky nějaký pády hry při startu a tak. Takže nic extra. No nic extra. Je to dobře, že to opraví. Tak. jinak... Už jsem byl v té nové lokaci, je to Dark Room, a zabil jsem tam bose za tady toho pána, za Azazela, vidíte, mám tady negativ, což je opak Polaroidu. Takže jsem tam byl, vyčistil jsem to úplně celý, já jsem byl totiž zase hrozně OP za toho Azazela, tak jsem to tam prošel úplně každou místnost. A ten finál boss mě nepřišel až tak. No já nevím, jako, já jsem ho zabil prostě asi na 5-6 stran. Brimstone, samozřejmě, jo. Co jinýho, a však Azazel ho má. A dneska budeme hrát Lazaruse. Jo. Jinak taky jsem mezi tím hrál nějaký challenge. Jo, jo. Ou, tak tohle je hodně dobrý start. Tohle je Cricket's Head a... V původním Isaacovi se to jmenovalo Max's Head. Prostě Maxova hlava. Taková ta psí hlava. Tady je to Cricket's Head, protože přejmenoval to Edmund kvůli tomu, že jeho pes, když byl malý, tak měl psa, tak se jmenoval Cricket. Cricket. Ale my máme prášek do začátku. Explosive Diary, super. Explosivní půjem. To jsem si vždycky přál. Jinak... takže nám to navýšilo. Jak můžete vidět, damage solidně. Nejspíše to damage multiplier. Jo, násobitel damage. Jinak Lazarus Prey má 100% šanci na získání Devil Room. Lomeno Angel Room. Tak uvidíme, co je na tom pravdy. Vím, že je tady item, který vám taky zajistí na každém patře Devil Room, a to je právě taková ta kozí hlava, Goat's Head. Jak jsem říkal, že to dává možná nesmrtelnost, ale ne, to nedává nesmrtelnost. To byla špatná dedukce. Vlastně do té Crush Room, jo, já tam půjdu, ale až potom. Nebo ne, jdem tam teď. Protože na první patře to jedno. Moment ještě. Pardon. Jinak, nevím, co jsem chtěl říct jinak. O, tak to je hodně dlouhý Larry Junior. A tohle je šampionská verze, modrá, takže by nám měl dát modrý srdíčko. Yep. O, synth oil damage a range up, což je dobré, hodně dobré. Jak můžete vidět, tak tu někdy máme zapíchlou v ruce. Hele, luxus, teďka rendruju, nahrávám video a zároveň natáčím. A 60 fpsek, úplně na pohodu. Tohle je tak parádní. Kam zdrháš? A taky jsem si odemkl Blue Baby, to nemyslím, jsem řekl, ale za to, když tak budem hrát příště. Takže mám odemklých 10 postav. Já vím, je tady 11, je to secret. Vím, jak ji odemknout, ale ještě nemám odemknutý věci, abych ji mohl odemknout. Potřebuju si totiž přístupnit cellar, což je alternativní... Což jsou alternativní patra vlastně basementu. A to zatím nevím přesně, jak se odemyká. Ale jako... Ani potom zatím neprahnu odemykat tu postavu, protože to je hardcore postavička. Je to hardcore. Nebudu vám říkat proč. Kdo ví, tak ví, kdo neví, tak bude pak hodně překvapen aspoň. Máte se na co těšit. Bude to zábava. Velká zábava. Jinak odemkl jsem si challenge, kde máte
Fetus in the Jar, což znamená, že střílíte bomby. A že klasický item z původního Isaaca. Jo, co to je, to jsem ještě neměl. A ten Fetus in the Jar je dost nerfnutý, ty bomby nedávají tak velký damage jako... Čus? To je můj kámoš teďka, co? Ty bomby vystřelený z toho Fetus in the Jar nedávají takový damage jako vaše položený bomby. Takže je to nerfnutý, tady by mohla být tajná místnost. Tak to čeknem. Čekerino si kriterino. A je tu truhla. A v ní peníze. OK. Já se asi probombím i tu. Do té krosu. Teď nemusím platit srdíčkama. Ježiš, proč to jsou zase pavoucí? Oh no. Tak jsem zaplatil srdíčkama, tak či ona. Tak či ona. Počkat on na sebe. Oni můžou ho zabít, ty pavouci, jemu ubírají životy. Nevím, jestli ho můžou zabít, ale zatím to funguje jako takovej... taková návnada. Bait. Bait it. Oh. Ty plamínky ani nebudu ničit. Mám s tou místností špatný zkušenosti, protože tam máte málo místa na to, abyste se vyhnuli jejich střelám. No jo, fakt je po něm, to je monstro. Hej, to je docela dobrý, já jsem. Tady je past. Běž po pasti. To je past, návnada. Řekl bych, že dostaneme, když dostaneme ještě jeden damage upgrade, tak budeme mít červený slzy. Ale Krampus, ježiši, tak pokud dostanu Krampusovou hlavu, tak to bude hodně super. Nevím ani, jestli jsem ještě měl, myslím, že... A, tady je! Paráda. Krampus Rage, nabízte to jednou za 3 místnosti. A až bude vhodná chvíle, tak vám ukážu, co to umí. Jinak Squeezy nám dala Tears upgrade a 2 modrý srdíčka, ale to jste viděli. Ostatně. Tohle to nevím, co dělá, to jsem možná ještě ani neměl, takže já si to vezmu. All stats up! No tak to je hustý. Hej, co to se mnou stalo? Capricorn? Nevím, co je Capricorn. Ale tohle se mi líbí. All stats up! Škoda, že jsem si nezapamatoval, jak to vypadalo, abych to mohl vzít vždycky. Příště. Tady to bude zobrazený, co? Nějak lehce. Já. Nechápu proč se to nedává postupně, že jo? První jsem našel tuhletu hlavu, pak jsem našel injekci, ale ta injekce je na posledním místě. Nevím, co na tohle to má vliv. Zajímalo by mě, jestli to nějak opraví, nebo jestli to řešit nebudou, ale nechápu, v jakým pořadí jakoby se to úplně zapisuje. Tak zatím to vypadá hodně slibně. Jo, to je úplně zdarma! Ježiš, to je super. No tak to je hodně luxusní místnost. Yes. Ha! Hezky. Taková pěkná řetězová reakce, se mi líbí. Nebo já se slyším ty debilní zvuky. Tohle to je věc, kterou fakt na tyhle hře nemám rád. Takový retardovaný zvuky prostě na pozadí. Zní to buď jako bzučení úplně komára u vašeho ucha, v mém případě u levýho ucha, anebo to zní, jak kdyby mě úplně, nevím, křičel harddisk. A tady bych mohl možná použít tu hlavu. A tak to už bych... A tady ne, tady je málo nepřátel. No, i když. Shit. To budu četřit na bose. Aspoň uvidíme, jestli dostaneme znova Devil Room. What? Já jsem si toho vůbec nevšiml. A už nám žádný modrý srdíčko.
To je Iron Bar. A to nám dá, myslím... ty... Confusion Tears? Concussive Tears. Iron Bar, ano, mám v hlavě zapíchlej. Bar železa, super. Tady by měla být tajná. Ale není tam. No tak ona bude vedle tý Curse Room zase. A tam půjdu až nakonec. Za dvě bomby a jeden klíč, mám jenom dvě bomby, takže jdeme do obchodu. Tady je baterka. Oh yeah. Já se sem vrátím, když tak potom. Já si to modrý srdce schválně nebudu kupovat. Když mě tady zraní boss, tak mě tak to jedno. Já chci vědět, jestli fakt má... Tady ten pán. Dobře. Takže nemá 100% šanci na získání důvěry. Byl to kec. Tože to by byla jinak OP postava, že jo? Máte furt prostě ty... nabídky s ďáblem. Quicker Charge. A nebylo nám to rovnou item. Jo, nejdřív půjdu do tý Curse Room. Tady by měla být teda tajná. Jep, a co v ní je? Money. It's raining money! Give me some bloody money, will ya? A to prostě musím vždycky říct. Oh, dead cat, ale to mě vezme životy. No. To mi nechá jedno červený srdíčko, to nechci úplně. No ne, nebudu to brát, ne. Nebudu. Jinak neupozornil jsem na to, ale... Lazarus taky začíná... Neříkal jsem, že tohle je náhodou Samson? Doufám, že ne, jestli jo, tak se omlouvám. Lazarus začíná s... Jakoby... Tady hledč, jo, můžete umřít. Pak ještě jednou. Nevím, jak bych to teďka řekl. Prášek nechci, beru modrý srdce. Tady to nebudu odpalovat, toho paňáka. A naházíme penízky do tady toho. Do vylepšení obchodu. Bohužel se to zaseklo. Takže víc peněz tam už tahle ran nenarvu. Cave Stone. Super. Moment. Já se omlouvám. Tak. Dobrý. To nás teleportuje do spawn místnosti. Spawn, kde jsme se spawnuli. To v Hearts nás vlečí za tolik srdcí, kolik jich máme. Takže nejlepší to je použít, když máte samozřejmě... polovinu červených srdcí. Prázdných. Nebo plných, to už je pen. Krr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 r
takže v pohodě. Oh, paráda. Dostali jsme Angel Room. Já už jsem našel dvakrát Sacred Heart, ale v obou případech... Jo! Jo! V obou případech to bylo, když jsem dělal challenge, takže jsem...
nezapsalo do sbírky a teď ho najdu tady. Are you fucking serious? To je tak super. To je velký damage upgrade, naváděný střely. A sníží nám to shot speed, takže ty střely létají pomaleji. Tudíž mohou lépe navádět. A já tady asi hodím bombu. Abych zničil oba ty dva plamínky. Wow, co jsem to udělal? Hej, tak to jsem nevěděl. What the fuck? He? Key piece. Kus klíče, první kousek klíče. He? Otazníčky. Co to dělá? To je možná indicie k tomu, jak odemknout ten poslední charakter, který se jmenuje The Lost, aspoň myslím. Ne, dobrý, nebudu se tam teďka zaobírat odpalováním hub. Ne, nebudu. Ale nevím, jakoby, jak to aktivovat, tenhle ten klíč, aby mi to dalo tu nápovědu. Hej, tak tohle to je hustý. Úplně něco jsem objevil. Nikdo mi to nevyspoileroval, nebo já sám jsem to ještě neviděl někdy na videu. Super. Tohle myslím Box of Spiders, yep. Je to spacebar item. To bych mohl používat furt v podstatě. Každou místnost bych to mohl používat. Spawnovat si tak pavouky. A ty pavouci mají docela dobrý damage. Protože mám 3 damage upgradey. Minimálně 3. No a ještě all stats up, takže 4. Mám 4 damage upgradey. Ale ta hlava je lepší, Brimstone. Joker, tak to si budu šetřit na příští patro. Ale nejprve půjdeme sem. O, paráda. Něco tu teleportu. Chytře. Tak, počoříme tady tu kartu, to nás teleportuje teda k Satanovi. Nebo k anděl do Angel Room. Tak, tohle strange, to nechcu. To je vlastně all stats up na jednu místnost. Co je tohle? To je tu hearts, ok. A jdem dál? Hele, 14 minut. 15 minut. Já bych mohl odemknout boss rush, když budu hodně pospíchat. Jo. Ok, tak rushujem tohle level. Úplně co nejvíc to půjde. Ok, up your color. Za jedno srdce to asi ani nepotřebuju, nechci. Děkuju. Tam už to nikam nevede, proč tam chodím teda? Nějaký range upgrade by byl hodně. Užitečný. Yep, tohle je Smart Fly, ta je úplně super, protože to je orbital, ale když něco trefí, tak ona bude útočit a má hodně dobrou inteligenci. Lovers nám dá 2 červený srdíčka. Pokud se dostanu totiž do 20 minut k mámě, a sejmu jí, nebo nemyslí to jenom jestli k mámě, tak odemknu boss rush. Tam pak budu bojovat. Hele, Tinted Rock, to tady nemůžu nechat, kolik mám času. Rychle. Ok, dostali jsme černý srdce, asi z toho Tinted Rocku. A ještě něco. Jo, ten drinket, ten nám navýší šanci na získání bomb. Je to zápalka. Bombu nepotřebuju. Tohle chci vyzkoušet, to si neodpustím. Tak nic.
dodávka. Prosím, ať je tady někde boss. Proč je tohle patro tak veliký? Ne, já musím zabít jenom tyhle ty malý duchy. On to byl ještě jenom jeden. Tady není boss? To asi nestihnu. Tady je boss! Tu jsou dva. Ne? Jo. No, honem. Dobrý, Tirza, shot speed. Rychle. Ještě se omlouvám, tohle bude poslední pauza. Nebo předposlední. Jo, poslední. Bazar. Bazar! A jedem. Prášek, dobrý. Já tohle teda lehce projít, bez toho nic by vás něco zranilo. Jenom prostě nadběhnete jakoby těm spajkům. Oni se aktivujou dřív, než vlastně se dostanete mezi ně. Tím pádem budete mít víc času. Oh, hej, já to stíhám! Luxus! Já jsem asi nebyl v item room, co? Ale to už jedno. Já nemyslím, musím do 20 minut zabít, nebo se k ní jenom dostat. Tak, dostali jsme negativ. Což nám umožní jít do Dark Room. Ještě nám odemkli Polaroid. Oh, a tady už vidím... Tohle to neznám vůbec, co nevím, co je. Tohle to... To jsou Charming Tears. Takže když takovou slzou trefím nějakého nepřítele, tak bude bojovat po mojí straně na chvíli. Tohle je number one. To by nám sebralo range a dalo by nám to vyšší fire rate, ale to fakt nepotřebuju. Tohle to je damage upgrade a health upgrade a tohle to neznám, takže to si vezmu. Toxic splash damage. Oh, ježišmarja, jsem se ani nevšim tady to páprdy. To vypadá hodně hezky. Ty slzy úplně tak parádně svítějí. Ještě, že tohle to je šampionská verze tady toho červa, protože ta nedělá tady hovínka, který bych se pak mohl spálit. Protože to je splash damage, tak ono taky úplně jedno z jaký strany to hituju. Ježiš, to je tak boží item. Ještě jsem si to vzal. Oh yeah. A modrý srdce tady zatím nechám válet na zemi. Si když tak vezmu až tu polezu, protože do té doby můžu sbírat červený srdíčka, že? A navíc mám ještě kartu, která mě dvě modrý srdíčka, červený srdíčka dá. Je tak úplně parádní. What? To byl nějaký... zvláštní. Tak tohle je hodně brutální. Kde je ten druhej? Co tam dělá? Jo, on se agroje na tam toho pána. Jo, tak to je super. On je úplně parádní, tohle to. Jako fakt si nemůžu stěžovat, tohle to je úplně úžasný.
Akorát bych chtěl možná nějaký shot speed. Ne, shot speed je v pohodě, to mám vlastně teďka normální. Ten range upgrade. Ale jenom za půlku srdce mě vzal. Okay. Já myslím, že budu brát bossové celý srdce. Očividně jsou tady výjimky. Jak to, že z něj nepadají peníze? Z tyhle ty verze holou by měly padat peníze, ne? Hele, jo, jenom občas. Nebo jenom z hlavy, už to není z každého toho. Z každého článku. Jeho těla. Jo, i to srdce se zabíjí, teď lítá, ono se zabíjí o spajky. Haha. Tohle bych taky měl zraňovat úplně ze všech stran. Protože toxic, splash, ding. Tak už se blížíme k poslední vlně, tohle to je hodně rychlej boss rush. Z tohle taky dostane modrý srdce, to byla šampionská verze. A tady je ten kůň, to už není. Tak tohle je poslední vlna. A je to! Hej, co tohle to je? Není to náhodou Undefined? Ne. Mongo Baby? Vystří úplně normální slzy. A to nemůže být jen tak obyčejný snad, ne? To musí mít něco special. Škoda, že nemám teleport. Protože jsem tady ten level fakt hodně dobře proběh. No. Tady žádný ten drog není, tak jdem dál. Okidoki dut. Mongo baby. Hele, grafický book. Našel jsem grafický book. Vidíte to oko? Toho Mongo baby. Koukejte na tu modrou půlku. Teď by měla být vidět. Ona nejde vidět vůbec. Takhle je to v pořádku, ale takhle ne. Haha. To bych mohl postnout na Reddit, aby to opravili. Pokud to tam teda už někdo nepostnul. Tady asi žádný drog není. Pokud jo, tak jsem si opravdu nevšiml. Teď bych... Ne, já nebudu vůbec... Já žádný prášky v podstatě ani nepotřebuju, koukejte jak jsem silnej. Takhle pořád jde chodit, ale jestli to jde jakoby takhle, sakra, by zase nevím. Tohle byl vertikálně a jo, a horizontálně to nejde, neboli vodorovně. Oh, mapa, super. Mapa pokladu. Teď vidíme celou mapu a boss bude určitě úplně vlevo dole. Ale já jsem zvědavý, co je tady za místnost. Nic. Jsem jakoby měl na mysli až tuhle tu vlevo tady, jako jestli by to byl nějaká end room, třeba curse room, nebo tak něco. Daj! Tady je curse room, a já do ní líst nebudu.
Ne, tady se nebojuje, sakra. Hele, dev. Hasky. Já to zkusím znovu odpálit. O, oh, Forgotten Horseman. Paťkov klíč. Aha, tak to jsou... Aha, tak tohle to je něco jiného úplně. Tohle ten klíč. To nemá s tím... Asi to nemá nic společného... ...s tím novým charakterem. The Lost, jsem si nemohl vzpomenout, jak se jmenuje. Okej. Okay. Se mi líbí, jak se ty dva itemy poskládali vedle sebe, to je dobrý. Nevím, třeba se to tady dává podle ABC, ne ABC to nebude, ale prostě podle nějakého pořadí třeba. Podle item listu vlastně. Ještě jsem furt neměl skatoly, takže to bych chtěl zkusit získat. Jsem měl asi třikrát možnost dostat, že už jakoby ukázal, jo, hele, tady je skatole, když vládneš pod kterou skořápkou, tak ti dám. Jenže se mi to ani jednou nepovedlo. Hele, teď je tady. No a jdu tady zase. Tak to byla bída. Wow. Dobrý, já jsem jenom koukal, jak je na tom render. Už je to 67% hotový. Pěkný modrý srdíčko z hlínka. To se mi stalo asi zatím jenom po druhý. Reaper. A stejně nemám peníze, ale odpálím ho. Nějak. Protože by to mělo navýšit healu. Chance. Už tam pro ty dva penízky chodit znovu nebudu. Not worth it. Hej, proč mi teďka padá FPSka? Začal chrastit ten hard disk. Já můžu vypnout tohle. A to je všechno. Render přerušovat nebudu. Jinak tyhle ty šutry, ty vám můžou dát srdíčka nebo na vás vystřelit projektily. Ty srdíčka z toho můžou vypadnout jakýkoliv. Jako, vypadlo mě z toho modrý i červený srdce. Ne, moment. Ne, kecám. To modrý, ne, to nevypadlo z toho. Já jsem myslel, že mě to vypadlo z toho, ale ne, ono to taky pojď z toho. Myslím, že jsem z toho takový domů, že na to vzpomněl. Prosím, ne. Super, odemkl jsem tři věci. Suicide King, to je hrozně ošklivej challenge. Čtyři věci, Family Man.
Já chci tam dolů, když mám negativ. Já tam potřebuju. OK, jdeme hledat Joker card. Teď bych tam úplně zrypil. Jak v Sheolu, tak v tom Darkroom. Kruci. Já jsem tak doufal, aby to byl teleport. co dělá číslo 5? Resetuje patro! Jo! Teď třeba dostane Team Room! Ježišmarju! Ano, teď mi to ještě hází ty secrety. No tak tohle to je bomba. OK, jenže já nemám žádný modrý srdíčka a to je hodně velký problém. Oh no. Jos, Pretty Fly, tu jsem chtěl. To můžu odpálit. No paráda, a máme 3 orbitální itemy. Jo, tam jsou 2 mochy v jedný, hustý. To je vlastně tata. Smart fly. OK, boss bude určitě vpravo dole úplně. Takže já se musím snažit, aby mě nic netrefilo. Ne. Ne, já jsem do toho nabil sám, kdybych čekal na místě. Jaj. Oh yeah, tak ty seš tady úplně jak na zavolenou. Tohle to nevím, co dělá. Je to nějaký trinket. Já si to vezmu. Je to taková ta kazetka do těch starých her na televizi, do nesovek. Do starých her. Na tomhle prostě dřív byly hry. Hrál se na televizi. A, tak bude tam vlevo. Snad. Jep. OK, jdem projít ještě jednu bonusovou místnost, protože tohle jsem neměl použít. To chci na bose. Tady se nebojuje zás. Wow. Píp, ale nebude problém. OK, když tak tady máme curse room, pokud nedostaneme teďka devil room. Já si skočím ještě tady pro životy. Stačí klidně jenom půlka. Dobře, tak tuhle ne. Lalala, dostal jsem druhou šanci. Teď by tam mělo být, už by tam nemělo být srdce, ale it lives. Yeah. Oh.
takže už to mám odemknutý jako normálně. Woo! Já mám na výběr už. Jo, jo. Stay alive. Sorry. Ale dvakrát šlo. Dostali jsme nějakou kartu? Je to Empress, co nám zvýší damage a speed. Když to použiju, tak v té místnosti. OK. Ne. Dobrý. Jeden boss? Jenom dva? A, tři. Ne, ten prášek nechtěl, jsou to health up. No tak, to je paráda. Tady máme nějaký další prášek. Lemon Party, to je taky hodně super. To je OP jak prase. To dává nehoraznej damage. Prostě citron, to je nejlepší. To je citron. Prášek Lemon Party, nejlepší prášek. Jediný problém je v tom, že to hituje jenom chodící ty nepřátelé. Yes, ten boss je tady, já jsem si to ani nemyslel, já jsem šel tudy prostě, protože to bylo kratší. LOL. Tak to je hodně lux, tu kartu si budu šetřit. Sakra, skoro jsem to našel svoje správně. Ha! Ještě oni, ještě k tomu jsou zaagrovaný prostě na tom toho malýho pána. A jsem nedostal damage, jsem se toho kopita dotknul. Ne. A mě tady vlastně nic nezranilo na tomhle patře, ne? Skoro. Jo, za modrý srdce mě vlastně zranil, jsem mohl mít skoro dead boy achievement. Ještě si skočím pro nějaký životy. Broken Ankh, ok. No, jelikož Ankh dělal v původním Isaacovi to, že vás respavnul jako Blue Baby, tak Broken Ankh hádám, že vás respavne jako Azazela. A teda do Dark Room! Teda do Dark Room, to bude poprvé na videu, zrovna za Lazaru, se úplně úspěšnej run! Ježiš, kam to jdu? Jo, dobře. Tady ten soundtrack v Shaolu je úplně boží, ten zvuk super. Tak. Broken Ankh, ano. Dark Room. Hele, tohle tu zlatou, ty zlaté dveře jsem tady ještě nikdy neměl. A to se odemklo díky tomu itemu, tomu klíči, že jo? A tam bude Mega Satan. Toho jsem ještě nikdy nefajtil. Ok, tam modrý srdce tu zatím. Hele, Gapio, hlava. Použitelný mouchy navíc. Tak počkat. Tak. Mě by zajímalo, jestli tam fakt je Mega Satan. Ale jo, tak. Ne, já si chci nejdřív nabít ten. Nejdřív si chci nabít tady tu hlavu. Ježišmarja, tři super vrev. Ové. A dobrý.
Buď mají méně života, nebo já mám hrozně dobrý damage. Taky máme to nabitý, já jsem zvědavý, co tam teda je. Já chci ale taky zabít toho normálního bossa, je tady vůbec normální boss? Tohle to byla teratoma. Dokonce dvě. Hele, Hond. Ten se objevuje v Cellar. Ještě jsem, že jelikož to nám odemklí, tak jsem s ním ještě neměl tu čest bojovat ani. Vůbec nevím, co dělá. Asi se toho ani moc nedozvím. Blood Rides, tak aspoň do sbírky. Ježiš, to jsem bohužel blbě ten. Cage, co tohohle se moc nemám rád. Jako je dobře na to, naprogramované a všechno, ale jakože nevím se s tím moc poradit zatím. A to jsem ještě neměl, myslím. Bobo prokletí. Jinak normálně tady jsou tajné místnosti. Normálně se můžete probombit. Jo, i když to vypadá, že jsem na nějakých hlídacích úplně ostrovech, nebo já nevím, tak jsou tady normálně ty. Jo, tady je normální boss, okej. Okay. Tak toho zabiju nejdřív, protože bude jednodušší, samozřejmě. Ježíš, proč jsem to zase použil před bossem? Až jsem to měl jsem to hlavně použít na tu masku, a ne na srdce. Sakra, mám tak malý shot speed. Až tohle to začíná být docela problematický. Ale v pohodě. Tak. Dostaneme bombu. Ok, takže nejdřív chci zabít tohle bose, teď ani nevím, jak se jmenuje. Ale nejprve si nabijeme samozřejmě tuhletu věcičku. Dám působu hlavu. Tak super, dostali jsme dokonce srdíčko. Takže přežijeme o jeden hit víc. A pak se vlastně respawnu. Takže v pohodě. OK. The Lamb. Jo. Protože Wrath of the Lamb, že jo, se jmenovalo DLCčko k původní Maxicoin. Má dost života. A má dvě fáze, myslím. Lamb je jinak jehně, myslím. Ne. A teďka tamhle žije to tělo, to jsem už zabila, myslím, když zhaslo. Sakra, dvakrát jsem se zranil, to stačilo jednou. Já neznám ještě všechny jeho útoky. Do té truhly každopádně nejdu. Pandořina skřínka, výborně. Máme nový unlock. A teďka chci vědět, co v těch zlatých dveřích. Ještě projdu jednu extra místnost, aby jsem nabil tu hlavu. Polyphemus! What the fuck? What the fuck is this fucking shit? Poprvý Polyphemus! Oh. Tak teď ty mouchy budou dávat hodně brutální damage. Já chci vědět, co to teda je. Je to fakt on, Mega Satan, s ním jsem ještě nikdy nebojoval. Ok, takže použijem kartu. A to je malá místnost. Já nemůžu utačit. Něco se děje. On se spavnuje, že jo? Hezky! Asi mu musím nejdřív zničit ty ruce, co? Hele, nemůžeš se agrovat. Já nevidím jeho health bar, což mě trošku znepokojuje.
bude tady nějaký health bar. Ten damage je tak brutální! Ježišmarja! Oh, proč jsou tady všichni jezdci apokalypsy? Jak to jsem ti už zabil předtím? Ne! To je hustý, to je hustý. On má taky brimstone. To je pizděc. Hej, já mám asi mám málo životů na to, abych ho zabil, ale... To jsou dobrý zvuky? Ne, jsem si nevšiml toho na zemi. Ježiš, já teď všichni čtyři tady těch. Prosím, ať mi dá aspoň někdo z nich životy. Glatony. Zrádce. What the fuck? Kdo je tohle? Padlý anděl. Další. Ale už nemá vůbec ruce. Teď bude možná zase něco spavnovat. Nebo taky ne. Nebo už nemohl umřít. Já to dal? Vypadá to, že jo? Ne! Já to chci vyhrát! Co to je za útoky? Ještě, že mám naváděný střely a tak vysoký damage. Jinak si nedokážu představit, jak dlouho bych tady musel bejt. Teď už to musí být po něm. Už nemůžeme mít třetí fázi, že ne? Plus. Hele, Gapi, otlapka. Takže nás posedl jeho duch? Určitě jo. Hezky. Yes. Novej boss, úplně na to první blind. What the fuck? To je boží. Oh, this is so fucking good. Pandořina skřínka. Oh my fucking god! Je po něm! Lazarus. Aha, tady se ale ne... Ale já myslím, že tady bude ještě něco dalšího. Jako já jsem to byl mega satana, ale ne. OK. Určitě ti mám nový ending. Čtvrtý win streak. Tyjo, 10 tokenů na jedena. Samsona... Blue Baby to bude příště. Isaaca za toho taky skoro nehraje. Darkness Falls, to jsem odemkl teďka. Suicide King, Get Got Your Tank. Mám ještě jeden zamklej challenge. Jo, Family Man, to je challenge? Yeah! Tak na to se těším, to si dáme asi příště. OK, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mě to hrozně bavilo, tohle to byl jeden z nejlepších. Tohle byl zatím, ne, tohle byl nejlepší run zatím. Prostě... A k tomu nemám ani slov. Já nevím, co bych měl říct, abych tohle popsal. Tohle bylo tak parádní, úplně nejvíc moc. Jsem spokojený. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky česky a zdarec!